Tak naše farma jako taková funguje od roku 1993, to znamená, že máme za sebou nějakých 25 let existence. Hospodaříme na nějakých 630 hektarech tady v oblasti Pohořelicka a v dnešní době na základě vlastně využití moderních technologií jsme vlastně soběstační víceméně s pár stroji a pár zaměstnanci a mám z toho takový pocit, že tu práci děláme ještě mnohem efektivněji než před těma 25 lety. Na té zmíněné ploše pěstujeme především pšenici a ječmen, dále pak pěstujeme kukuřici, řepku. Důvodem, proč jsme se rozhodli pro využívání moderních technologií byl ten, že tu práci, kterou jsme dělali, jsme chtěli začít dělat jako efektivněji. Jo? Takže ty stroje nám to tehdy umožňovaly, takže jsme si pořídili nějaký první navigace. To může být tak 10 let zpátky, kdy jsme vlastně začali jezdit už tak nějak jako organizovaně po tom poli a ne tak jako nahodilé a to byly takové prvopočátky vlastně toho našeho precizního zemědělství, když to tak nazvu. Precizní zemědělství nám pomáhá především v tom, abychom se stroji, které vlastníme, pracovali efektivněji a když třeba vezmu variabilní hnojení, tak na základě předpisových map a variabilního hnojení jsme schopni aplikovat hnojivo do různých zón, takže třeba do zón, kde je to vlastně úrodnost pozemku menší, aplikujeme nižší dávky a naopak zase, kde je ten potenciál vlastně toho pozemku vyšší, je schopen poskytnout vyšší výnos, tak aplikujeme vyšší dávku hnojiva. A jednou z věcí, kterou máme od farmy, je tahleto meteostanice, u které momentálně stojím. Skládá se vlastně ze srážkoměru, vlhkoměru a senzoru, který měří vlastně ovlhčení listu. Tady je důležité to, aby ten senzor byl orientovaný správným směrem, aby fungoval správně a celkově mi tady ta meteostanice slouží k tomu, že jsem schopen vlastně zjistit z domova nebo z kanceláře to, jaké podmínky se momentálně na tom poli nachází, aniž bych musel vlastně veškeré naše pozemky objíždět. A dál bychom rádi využívali vlastně tady díky této meteostanici možnost predikce škůdců, jak například zavíječe do kukuřice, kterou pěstujeme, a nebo různých listových chorob do pšenice. Dále bychom chtěli věci od Clever Farmu používat ve skladech, kde se nabízí nějaký skladiční senzory, které nám vlastně hlídají teplotu, vlhkost, které nám dokážou říct, jestli jsou tam nějaké vhodné podmínky pro rozvoj skladičních škůdců, anebo je všechno v pořádku a nemusíme se obávat. No a mimo Clever Farm, ale velice to spolu souvisí, bychom rádi od letošního podzimu začali využívat Clever Asset, což je vlastně další jako rozhraní, které nám umožňuje evidenci vlastně půdy, pachtovních smluv, vyplácení pachtovného a celkově všeho, co se točí okolo půdy jako takové. Na jaře jsme se zúčastnili zemědělské akademie, kterou pořádal Clever Farm a tady to pole s tou variabilní zase tou kukuřici je výsledkem tady tohoto prvního setkání. Tady ten porost se bude nadále roku během roku nadále sledovat a na podzim dojde k jeho vyhodnocení. To variabilní setí bylo vlastně provedeno ve spolupráci s firmou Strom Praha a vaší firmou Clever Farm. Vlastně Clever Farm poskytl ty předpisové mapy, na základě kterých se selo, a Strom Praha poskytl vlastně tu demotechniku, kterou se to zaselo. Takže tam vlastně to bylo bez jakéhokoliv našeho přičinění. My jsme pouze poskytli ten pozemek.